jsem živá, zatím jenom z rychlíku, co nikde nestaví, a když tak ze zvyku. Oči mám do kořán, od rána do noci, ať dělám, co dělám, není mi pomoci. Viděla jsem život zatím jenom z rychlíku, až mi jednou zastaví, sednu si k rybníku a nechám bířit čas, ať si jen utíká. Já čekám na rybku z našeho rybníka. Rybičko zlatá, přejím si mít vrásky smíchu u pusy a písničky a zpívání a klid na tichý dívání a čtení knížek schovaný na šťastné chvíle před spaním. Mít 365 dnů štědrý každý rok. Viděla jsem život zatím jenom z rychlíku, často mi chutná jak listy šťovíku, ať dělám, co dělám, od rána do noci, boty si prochodím, není mi pomoci. Rybičko zlatá, přeji si mít vrásky smíchu u pusy a písničky a zpívání a klid na tichý dívání a čtení knížek schovaný a šťastné chvíle před spaním, mít 365 štědrých každý rok. Dnu štědrý každý rok. Rybičko zlatá, přeju si. Dobrý večer. Přeju vám krásné svátky. Vánoce jsou pro většinu lidí svátky klidu a míru, dárků a splněných přání. A právě kvůli nim jste psali Ježíškovi dopisy. Některé byly hodně neskromné. To když jste chtěli vilu nebo auto, některé dojemné a některá vaše přání dnes večer splníme. Vlastně jsme s tím už začali před několika dny v pražských ulicích. A takhle to tam vypadalo. Štáb televize Prima vyrazil do centra s papírovými hvězdičkami. Ty byly otevírací a každá obsahovala jméno a adresu a vánoční přání jednoho dítěte z dětského domova. A potom už to všechno bylo na vás. Milý Ježíšku, přeji si kopací míč. Michal, 12 let. Milý Ježíšku, přeji si dětské plenky. Tak já to mám napsáno stříbrný řetízek z přívěsku. Pavla, 11 let. Přeji si plišového krtečka s kalhotkami a, kapsami. Podnou výdrost Karla Poborského. Já takový řetízek mám a pokud by se líbil, je stříbrný, takže bychom to hned vyřešili takto. Tak já jsem sehnala krásného krtečka. Já doufám, že se bude líbit a že jsem udělala, nebo že udělám Elišce radost. No to je nádhera. Tak my ho krásně zabalíme a dáme ho pod stromeček. Že to máš nevíš. Tak tady máme další splněné přání. Vláček s kolejnicemi a ještě se nám tady něco objevilo, encyklopedie.
Místo jednoho autíčka jsme vybrali jich víc, aby si měl malý kubíček s čím hrát. Takže doufám, že bude mít radost. Tady vám předávám pro Elišku z jejího vyvolaného slona a přeju jí hezký svátky. Poply. Podařilo se sehnat? Podařilo, paní mi to musela zabalit a zarámovat. Tady mám ty plinky, jo? My jsme tady, ale vy jste opravdu rychlí. Děkujeme moc. Sletí, ne? A jak jsem vám slíbila, dávám vám hvězdičku zpátky. Každá hvězdička byla zároveň vstupenkou sem do Vinohradského divadla. Všechny vás tady srdečně vítám. Naším prvním hostem je zpěvačka a herečka, která v poslední době zazářila v muzikálech, jako například Bídníci, Noc na Karlštejně, Miss Saigon, a o které s oblibou říkám, že je anděl strážný, který mi nosí štěstí. A už proto tady dnešní večer nesmí chybět. Kateřina Brožová! Večerů svůj song mi hrál, jen pár večerů s ním o nich dál. Odstnul se pak tam až nad duhou, věřil v sebe sám.
Víte, kolik dopisů s heslem Milý Ježíšku přišlo do televize Prima? 2244. A víte, co jste si přáli nejčastěji? Tak v pořadí. Mobil, počítač, panenku, auto. No a potom jen tak namátkou. Někteří jste chtěli, abychom vyrovnali všechny vaše dluhy. Jedna paní chtěla povečeřet s fantomasem. A jeden chlapec si přál krkavce, který by dokázal překřičet jeho maminku. A strašně mockrát jste si přáli seznámit se s někým z těch 10 posledních superstar. Zaspívat si s Anetou, nebo se Sámerem, nebo strávit několik minut s Tomášem Savkou. Vážně? Třeba 10 minut. Kdo pak si to přál? Je vás tady 7. No, to jsem si mohla myslet. Tak tohle přání už máte splněno. Vy si myslíte, že teď přijde na jeviště a bude zpívat písničku? Sedí totiž přímo vedle vás a celou dobu. Tomáš Savka. Ahoj. Chtěl po tobě někdo autogram? Těžko, viď? Nechtěl. Nikdo tě nepoznal? To je prima. Jiřinko, pojď ho radši dát do původního stavu. No, tak to jsem si mohla myslet, že to zase odnesu já. On teď měl zpívat, ale to nevadí. Já jsem ráda. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda by pála, člověk by šel z mála, hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska by čála za nocí. To je naprosto důležité, abych byla šťastná. Co vlastně o tom víš, máš půlnoc, když svítá. To se budí nový den a ránem zbyt. Dešť chodníky smáčí jen, sotva do očí ti můžu pohlédnout. Proč nasíš na svém slunci stín, štěstí tě půjde málo čí. Nikdy nezeptáš se, co chci vůbec já. A proto říkám dál, je naprosto ne. Jak jsi nedotknutelný, sám v sobě bloudíš, neumíš vstát za duhových svítání. Vždyť jen zbouřek máš své vnitřní počasí. Uprostřed nálezů a strát, za svít se přízně mám ti dát. Nikdy nezeptáš se, co chci vůbec já. A proto říkám dál, je naprosto nezbytné. Je naprosto důležité, abych byla šťastná.
No ano. Teď jsi opět superstar. Děkuju. Prosím tě, Tomáše, ale teď určitě musíš zaspívat. To by ti faninky neodpustili. No, ani já. Tak je to tvoje. Dobře. Tomáš Savka. Někdy člověk řekne něco, co nechtěl říct. Někdy člověk řekne málo, když měl říct víc. Proč nejde vrátit čas nazpět? Proč mi jde hlavou těch pár vět? Kde jsi ty? Kde jsem já? Ještě včera jsme tu stáli, jen my dva, ty a já. A já tě spálil, prosím odpust, že jsem zlej, to nejsem já. Na zvonku mám napsáno, nezvoň, chci bejt sám. Jestli tam stojíš, nevím, tiše poslouchám. Proč nejde vrátit čas nazpět? Proč mi jde hlavou těch pár vět? Kde jsi ty? Kde jsem já? Ještě včera doing slow. Bych moc ráda pozvala na jeviště jednu báječnou herečku. Ačkoliv s tím pozvala jsem to trochu přehnala, protože my jsme tady na návštěvě, zatímco ona je přesně tady doma. A v tomhle krásném divadle prožila mezi svými rolemi 15 úspěšných sezon. Zlata Adamovská! Dobrý večer. Ahoj, Hanko. Ahoj. Zlatko, není asi žádnou novinkou, že svátky vánoční jsou těžké dvojnásob pro herce a zpěváky, protože jestli to náhodou nevíte, tak o svátcích se totiž v divadlech hraje. Jak to stíháš? Samozřejmě dá se to stihnout, ale já to stíhám jen tak, protože jakoby se před těma Vánocema nahrnulo té práce prostě dvojnásob, jakoby všichni chtěli všechno stihnout. No a do toho ty Vánoce samozřejmě. Takže tím, že člověk chce mít doma krásnou vánoční atmosféru, chce, aby to doma vonělo, tak tomu
jak mě všichni dáte za pravdu, tomu se žere spoustu energie, spoustu času, no a spoustu peněz samozřejmě. A když máte děti, tak ty dárky pod stromečkem čekají. No, Vánoce jsou hlavně svátkem dětí, hlavně pro ty, kteří píšou Ježíškovi dopisy. To máš pravdu a to bych řekla, že je úplně to nejkrásnější období. Já mám děti dvě a já jsem se rozhodla, protože samozřejmě je to krásný pro ty lidi okolo, pro tu rodinu, která kouká na ty rozzářený věřící oči, které ještě prožívají tu iluzi. A tak jsem se rozhodla, když byl Péťa v tom věku, kdy už si ty děti v té první třídě začínají říkat, hele, ono to s těma dárkama nebude jako jen tak a oni ty rodiče v tom budou mít nějaký prsty a my si to ohlídáme. A tak jsem vymyslela takovou lest. Rozhodla jsem se, že mu tu iluzi malinko ještě připozdržím, než to praskne. Tak jsem nahrála zvonění Ježíška na magnetofonovou kazetu, kterou jsem vložila do magnetofonu, ten jsem strčila za příborník a všechno jsem načasovala tak, aby to zvonění se ozvalo po 10 minutách. Takže magnetofon jsem zapla, udělala jsem všechno, abychom byli v kuchyni a když se ozvalo po těch 10 minutách to zvonění, tak to jste měli vidět, jak ten Péťa sebou cuknul, teď mu hlavou proletělo, že mu ty kamarádi v té škole opravdu kecali, protože ten Ježíšek opravdu zvoní. Viděla jsem, jak si nás rychle spočítal, že tam jsme teda všichni, že to nikdo z nás nemůže bejt. A běžel do toho obývacího pokoje, aby ho stihnul, aby ho zahlídnul. To se mu teda nepovedlo, ale našel tam ty dárky samozřejmě, byla velká radost. A všechno bylo tak, jak má být. Já jsem si klepala na rameno, že jsem teda úžasná, jak jsem to zařídila. Až do chvíle, kdy kazeta došla, magnetofon cvaknul. V tu chvíli to samozřejmě docvaklo i našemu Péťovi. Vrhnul se za příborník, přetočil kazetu na začátek, odhalil moji lest. My už jsme se jenom smutně koukali na to, jak Ježíšek znovu zvoní a jak náš Péťa přišel o další iluzi. Zlatko, víš, co my dvě máme společného? Ježíška. Ne. Co myslíš? Mě to táhlo k divadlu. A já zase ráda zpívám. Tak jdem na to. Já v dětství touhou šatla být jednou u divadla, herečkou stát se velkou a s mámou. A když já byla malá, tak jsem si zpívat přála. Moc se mi smáli můj táta s mámou. Obě ty muzy hladí i bolí. Dělit je příliš nejde, dneska se k písni sejdem a zítra možná u velkých rolí. Oh!
My jsme vám vybrali jeden velmi hezký a zajímavý dopis z těch všech, které jsme dostali a moc ráda bych ho teď přečetla. Milý Ježíšku, mojí celoživotní láskou je divadlo. A to je můj problém. Zatím, co dříve, jsem byl v divadle každou chvíli a mohl jsem obdivovat umění herců, teď si to nemohu vzhledem k výši svého důchodu tak často dovolit. Žiju skromně, ale nestačí to. Na potravu duše už tak moc nezbývá. Autor dopisu je pan Bublík a sedí tady mezi námi a já ho vítám. A na mě zbyla milá povinnost, abych vám splnila přání a předala vám vstupenky do jednoho z nejlepších pražských divadel, do divadla na Vinohradech. A to na všechny tituly, které zde hrajeme. Takže já doufám, že se vám všechna představení budou líbit a že sem budete chodit rád, protože i já sem chodím ráda, i když zadním vchodem. Gratuluju. Užijte si to. Líbání
Teď tu máme taky jeden moc hezký dopis, který bych vám ráda přečetla. Milý Ježíšku, jmenuji se M. Svobodová, jsem z Brna a mám synovce Patrika, který už třetí rok pracuje v Americe. Každý rok jezdí na Vánoce na Moravu k naší babičce, která ho odmala vychovávala. A bez Patrika by to pro ně snad ani nebyly Vánoce. Letos poprvé ale nepřijede a babička je z toho hodně nešťastná. Prosím vás, kde bych sehnala 3 lístky na ten váš koncert, o kterém jste mluvili v Prima jízdě? Patrik by je chtěl koupit babičce jako dárek k Vánocům. Tak jsme lístky poslali a jsme rádi, že jste se k nám z Moravy vydali, aspoň si trošku zlepšíte náladu. Tak, vítáme vás. A máme pro vás ještě jedno malé překvapení. A jestli nám to technika dovolí. Děkuji. Tak právě tady na druhém konci aparátu by měl být váš vnuk Patrik, který vás chce pozdravit. Haló? Haló. Ahoj, Patriku. Dobrý večer, Hanko, zdravím vás. Patriku, máte tady babičku, yeah. Všechno to klap. Takže ji klidně můžete zdravit, nebo se omluvit, nebo jak to chcete. Babi, slyšíš mě, prosím, tak moc tě zdravím. Chtěl bych se omluvit, je to strašně, teďka nevíde. Patriku, ještě jednou. Není vás moc slyšet, přerušuje se to. Říkám, ještě jednou. Že mě to moc mrdí, babi, že nepřijedu, mě to tentokrát nevíde. Prostě, opravdu, slyšíte mě? Haló? No, strašně blbě. Tak zkuste to nějak do holých věd. Babi, slyšíš mě? Babičko, by, haló? Víte co, Patriku? Proč jí to neřeknete teda rovnou? Patrik! Ahoj, babi. Dobrý večer. Haničko, ahoj. Dobrý večer. Děkuju moc. Děkuju za ty letenky. Děkuju moc. Patriku, pojďte si hačnout k babičce. Neplačte, to je veselý. Vánoce tráví obvykle spolu lidi, kteří se mají na celém světě nejradši. Koho bych sem asi teď měla pozvat já. Štefan Margita. Dobrý večer. Mezi stébly dvěma, pro ty koruny stromů svět vždy budu chválit je. Pro vůně deště i cosi, co ani jméno nemá, žasnu a děkuji tomu, že vzejde den. Jaká to nádhera, ať závrat má ta nádhera, to si nás si zázrak děl, si nad někdy na zem vstoupila i přijde zas léčit rány, pro
klarietu od Karúza chci znovu žít stole. Dokud je Shakespeareu sonet, dokud zní tu Don Giovanni, věřím, že nežijem z Bůh darma, kde smysl plný je svět. Jaká to nádhera, ať závratná ta nádhera, to si nám se zázrakně, si nad někdy na zem vstoupila tkaně. Tedy hled, a tak spolu tedy stůjme pod ní. Jen láskou pokažme si teď, že jsme té krásy hodní. A ten, kdo je otcem téhle říše, kdo kraluje těm dávným rampám, nevěřím, že svět kdy odepíše, a tak ve mně svítí zas lampa. Jaká to nádhera, ať závrat má ta nádhera, to si nad si zázrakně, si nad někdy na zem vstoupila tkaně. Děkuji pěkně. My jsme si tady se Zlatou Adamovskou stěžovali, jak nestíháme ty Vánoce, ale Štefan stíhá všechno. On by totiž mohl mít Vánoce klidně v polovině listopadu, protože u nás už od té doby září na balkónech úplně všechno, co unese elektrické žárovčičky. A počet stromečků u nás doma letos se ustálil na čísle 5. Jenom. Štefan má prostě Vánoce rád. A vůbec mu nevadí, že hraje, že? Já velice rád hraju o svátcích. Dokonce já mám úžasnou story z Košického divadla. No, a já jdu pro dopis. Tak dobře, já vám tu story řeknu. Když jsem nastoupil do Košického divadla, to už bylo docela dávno, dostal jsem první roli. Byla to postava Ruiz v opeře Trubadur. Ano, hráli jsme slavnostní představení, vánoční představení Verdiho opery a atmosféra byla fantastická. Po prvním jednání všichni byli šťastní, protože to jenom vřelo a vřelo, ale to, co se stalo ve druhém jednání, na to v životě nikdy nezapomenu. Já vám to řeknu proč. Hlavní představitelé Luna a Manrico mají ve druhém jednání souboj. No a v té chvíli, když vstoupili na jeviště, tak Luna, kterého hrál pan Hájek a zpíval, si uvědomil, že zapomněl v šatni meč. Ale souboj za chvíli se blížil a blížil. A co dělat? On věděl, že nemůže do šatny, protože pořád zpíval. Jedině, co ho napadlo, když se podíval do portálu,
a tam seděl mírně unavený hasič. Přestal chvíli zpívat, udělal krok doleva, udělal meč. Nic. Hasič spal dál. Zase zpíval, zase prostě udělal krok, když nespíval, a udělal zase meč. Nic se nedělo. Pan Hájek už byl tak nervózní, že opravdu šel úplně k portálu a zařval. Meč! Ten požárník se probral, vyskočil a na celé divadlo na vánočním představení udělal meč! Leonora, která stála vedle mě, ta nedospívala, odešla z jeviště a takhle dopadlo slavnostní představení Trubadura. A další dopis, další dárek. Tohle mi prosím tě podrž. Ano. Milá paní Hanko, milý Ježíšku. Ty můj malý Ježíšku. Jmenuji se Andrea, je mi 18 let a učím se třetím rokem švadlenou. Asi už jsem na přání Ježíškovi velká, ale píši to za celou rodinu. Bydlím ve Valašské Meziříčí u mamky a tačky Smrčkových, kteří si ke svým čtyřem klukům vzali do pěstounské péče 20 dětí z dětských domovů. Teď už je jich hodně dospělých. Takže doma u rodičů bydlí Luboš, vlastní 17-letý syn a 9 pěstounských dětí. A tak bychom měli všichni jedno moc velké přání, asi nesplnitelné. Strávit pohromadě pár dnů někde daleko, třeba u moře, kde bychom mohli být spolu, kde bychom si mohli povídat, blbnout, chodit na procházky a nemuseli nikam spěchat a neměli žádné jiné povinnosti. Mamka a taťka by zapomněli na každodenní starosti. Musím se přiznat, že s tímhletím přáním nám hodně pomohla paní Baudyšová, které za to moc děkujeme. Dámy a pánové, je mou milou povinností odevzdat pěstounské rodině dárek, týdenní zájezd k moři pro celou rodinu, letecky. Samozřejmě k moři, kde si můžete si místo naprosto vybrat. Od cestovní kanceláře Exim Tours. Oni jsou přítomní v divadle. Pojďte si převzít cenu. Pěstounská rodina. To všichni nemusíte. Stačí výběr. Ahoj. Tak se hezky otočte. Tak. Tady máte dárek. Užijte si to tam. Můžete blbnout, můžete se hrát, můžete se koupat a místo si sami vyberete. Tak hezkou dovolenou. Gratulujeme vám a opatrně po škodě. Stefan Margita. Milý Ježíšku, jmenuji se Dana Vlachová a jsem profesorkou na Pražské konzervatoři, kde vyučuji hru na housle. Mou žákyní je mladinká Markéta Janoušková, talent, který se objeví jednou za mnoho let. Už ve svém věku mladém je laureátkou Prague Junior Note, Kociánovy houslové soutěže nebo Koncertina Praga. Teď je něco, co vám zatím přečíst nesmím.
Mezi její vzory patří Paganini, Josef Suk, Jaroslav Svěcený, Václav Hudeček, Gabriela Demeterová a taky Karel Gott. No a tak jsme je pro dnešní večer dali dohromady. Karel Gott a Markétka Janoušková. Talent, co měl Paganini, snad bych já ti trilky hrál. Mít talent, co měl Paganini, s houslemi sám bych v dešti stál. Já bych stál tam v centru autostrad a hrál ti dál své věčné. Mám tě rád, mám tě rád. Mít talent, co měl Paganini, pod tvůj balkon hrát. Díky, Markétko. Karel Gott a Markétka Janoušková. Děkujeme. Markétko, vy počkejte ještě chvilku. Pustíme pana Gotta. Tak. Markétko, já bych teď dočetla ten zbytek, ten kousek toho dopisu od vaší paní profesorky Vlachové, který jsem nemohla číst a teď už můžu. K tomu, aby se její talent mohl dále rozvíjet, chybí jí to, co si zatím sama jako studentka nemůže dovolit. Dobrý nástroj. A tak jsme se obrátili na vynikajícího českého houslaře, pana švýcarského, a ten vyrobil pro Markétku speciálně mistrovský nástroj. Pojď dopředu, pojď kousek. A když si přečetl ten dopis Karel Gott, tak okamžitě zareagoval, že by se také chtěl na koupi houslí podílet. Finančně tedy podílet. A přichází vám husle předat. Děkuju. Markétko, jestliže jste s těmi svými housličkami dosáhla takových úspěchů, já jsem přesvědčený, že s tímto mistrovským nástrojem dobudete svět. Gratulujeme! Ať se vám na ně krásně hraje. Thank you.
Náš večer pomalu končí. Jestli jsme někomu z vás udělali radost, tak potom naše setkání mělo význam. Dárky jsou rozdány, ale ten největší poklad má každý z nás úplně jinde. Je totiž v síle myslet na jiné a umět jim projevit svou lásku. A to nejen o Vánocích. Dobrou noc. Život můj milý trvá jen chvíli, jak tanec kvíš, kvapík se hrá. Nebeská mána i do pekel brána, nahoru, dolů a dál. Život můj milý je největší z bálů, tak tanči, dokud pozvánku máš. Aorty šílí, nešetři síly, ať solo nezmeškáš. Pro velký úspěch si přídavek chystáš, když potleskem burácí sál. Poslední úklona, výměna místa a konec, ani minuta dál. Víček, jak víček, ty šídelní lístek, jen místo jediné tu tam. Za městem město a zaplatíš přesto, ať jíš či nejíš sám. Toč se životy jak káča v sále. Sláva je pál, než se rozezní zvon v katedrále. Kapelo hraj, ještě tančí a hoří na tváře. Den střídá den, láska lásku a rok s kalendářem. Život můj milý je k pláči i k smíchu, největší láska, co znáš. Na jednom stole kus pravdy, kus hříchu, světlonož, mudrc i lháš. Kde se vzal, tu se vzal, stín nebo průván, vypne nám prout prostřed dne. Tancuj, když žiješ, a nečekej ubran pořadí bezplatné.
Děkuji.